vysušených višní se vozily až do Moskvy a do Charkova. Stromy dávají višně jednou za dva roky a stejně si pak neví, co s nima. Kdo to kupuje? O tomhle sadu je zmínka i na učném slovu. Jenom vás pozdravím a hned půjdu. Nebuď ho! Dodašo! Já jsem se byl včera podívat v divadle. Náramně jsem se nasmál. A k smíchu tam jistě nic nebylo. Rozkutáleli jste. Je-li dívka do někoho zamilovaná, znamená, že je nemravná. A už se mě budete smát! Já tuším, že přijde štěstí. Já ho vidím.